Dobrý den, já jsem Olga Vodičková, jsem terapeutka, jsem průvodkyně osobním rozvojem, pracujem s energiemi, mám vlastní metodu čištění energetického pole člověka a chci se s vámi podělit o své vhledy, které teď dostávám velmi často, které si všímám a které taky slyším z prostoru od lidí, kteří se podobně jako já věnují duchovnímu rozvoji, kteří se věnují situaci současné, kteří čtou energie a tak. Takže v podstatě toto video má být výzvou, má být vážnou výzvou, protože si všichni všímáme, že tady se něco děje, něco tady probíhá. Není to jednoduchý, hrozí nám různé hrozby ekologické, hrozí nám různé hrozby ekonomické, válečné, zdravotnictví, naše zdraví nás varuje, naše stavy, stav našich těl, naší psychiky, to všechno. Si všichni, i když se tomu snaží vyhýbat, můžou všimnout, že opravdu jde do tuhýho, že se něco děje. Počasí se chová šíleně, Schumannova rezonance nám hlásí nějaký velký výkyvy, různé úkazy se nám tady ukazují. Takže i ti, co se tomu věnují a sledují to, tak vidí, že a vidí hodně do hloubky, mnozí velmi do hloubky vidí, co se děje a proč se to děje a mnozí si jenom všímají, že něco v jejich světě je jinak než před 10, 20, 30 lety. Takže je to čas, kdy je spousta tady varování, že skutečně ty proměny, co probíhají, jsou vážný, že jim nikdo neuteče, protože to není povrchná záležitost, je to velice starý proces, kterým se planeta snaží pročistit se a snaží se jednoduše nastolit řád, protože tady je velký neřád, to všichni víme. Takže i tak jsme pořád lidské bytosti, svobodné lidské bytosti, které tady přišli dobrovolně. Všichni se sem přišli dobrovolně, i když si to mnoho lidí vůbec neuvědomuje, nerozpomnělo se zatím, ale všichni jsme tady dobrovolně a velmi jsme si, jakoby důkladně jsme si vybrali, že se zrodíme právě do této chvíle, do tohto období velkých změn, protože to je neskutečně důležitý výživný čas a nenarodili jsme se sem jenom proto, aby jsme se tady potáceli, ale spousta z nás se sem narodila proto, aby tady svou duševní sílou, svými vědomostmi, svými zkušenostmi jako prastaré duše mohli pomoct tomuto procesu planetě Zemi a dalším lidem. Jo, protože někteří lidé jsou takoví, že umí si vědomosti a informace stáhnout sami, protože mají pročištěné vědomí, jejich duše je stará, ty dovednosti znají a rozpomněli se na ně. A jsou takoví, kteří prostě se zatím nerozpomněli, ale taky to mají v sobě, protože jinak by se sem rezonančně nepřitáhli do téhle chvíle. To nejsou žádné náhody, kdo tady je, kdo tady není. Takže ti zase, co si zatím nerozpomněli, tak může jim být pomoženo těmi, kteří už to umí lépe číst, lépe se umí rozhlédnout a můžou jim ty informace zprostředkovat. Jo, tady jsme v podstatě, mnoho z nás funguje jako rádiový vysílače, který přijmou vlny z prostoru a pak jsou schopni přes své vědomé kanály přetransformovat do srozumitelné řeči a vyjádřit je slovy ven. Samozřejmě každý ten rádiový vysílač, každá ta bytost je nějak vyladěná a nějakým způsobem zprostředkovává informace, které dostává, vibrace, které je schopná zachytit a posunout dál a vyzařovat. Takže i tak všichni bychom měli naslouchat, ale zároveň prověřovat, poslouchat sebe, poslouchat vevnitř, co v nás s tím rezonuje, co v nás s tím nerezonuje, co nás odemyká a dává nám naději a co nás naopak děsí a bere nám tu naději. To bychom měli vnímat. Protože když dostáváme informace, které nás zablokovávají, tak to není informace, které jsou pro nás dobré. Já můžu dostat velice extrémní informaci a může ve mně odemknout nové pole plné naděje. Prostě aktivuje ve mně nějakou harmonizaci informací, které už dávno v sobě nesu a může ve mně aktivovat mé vědomí. Ale stejně tak to může být i opačně, že když se zahlcuju informacemi, které mi necítím, jako by mi byly v prospěchu,
ale protože si neumím správně vybrat, protože nevím, z čeho si, jak to mám rozlišit, tak prostě akceptuju všechno a velice často právě v tomhle zmateném systému se člověk upne na informace, které ho spíš zavedou do slepé uličky. Takže my bychom měli sami za sebe každý mít zájem, mít vůli a ve vědomí si zadávat příkaz do svého počítače, vyhledávej mi informace, které jsou pro mě nejvyšší dobro, které jsou pro mě nejpravdivější, které jsou nejlaskavější pro mě. Tu formu nejlaskavější, protože i to je důležitý. Nejlaskavější forma znamená, že já vlastně si dobrovolně volím cestu, kde se už můžu začít učit přes lásku, přes pozitivní věci. Protože tady velmi dlouho běží program, že se budeme učit bolestí. My jsme si ho vybrali sami, protože jsme někde na nějaké rovině uvěřili, že takovéhle učení je pro nás důležité. Ano, je, v určité fázi ano. Je to výchovné, i to je inspirativní, i to je něco nás to naučí. Ale z bolesti vždycky vzejde jenom bolest. To znamená, můžeme se podívat kolem sebe, kde takovýhle hluboký celosvětový program, že se budeme učit bolesti a že když si budeme dobrovolně vybírat bolest, tak pro nás to bude nejvyživnější a my tím zároveň splatíme nějaký svůj hřích a dostaneme se na lepší místo, nebo si nějaký dluh splatíme. Tak držením se toho programu na celosvětové úrovni vidíme, kam jsme došli. Vidíme, že tady je hromada zrady, hromada podvodů, hromada zklamání, hromada ublížení a v konečném důsledku i světové konflikty, válečné konflikty, různé podvody a různé tyhle věci na vyšších úrovních. Klidně řeknu z hora dolů, jako z vládních sfér. Tak to všechno je tady umožněno jenom kvůli tomu, že my sami věříme, že tenhle ten způsob procesu, tenhle ten způsob výuky a sbírání zkušeností je pro nás výživný. Proto je teď důležité si uvědomit, že z bolesti, když mě bude někdo týrat léta, tak to ve mně nevzbudí lásku, vzbudí to ve mně bolest. Když tu bolest nevylečím, budu vzteklej, když ani ten vztek nezačnu léčit, převrátí se to ve mně do pólu, kdy přestanu věřit v dobro a začnu věřit v zlo a začnu si sám říkat, radši budu zlej, než bych měl být hodnej, protože ty honí jenom trpí. Takže už je na čase, abychom se probrali a abychom si začali přát pro sebe to nejláskavější. Protože přes lásku se můžete učit daleko víc. Protože láska má vysokou vibraci, vědomí má vysokou vibraci. A když vy jste ve vysoké vibraci, tak vy se můžete učit i tím, že si věci představíte. Vy můžete sbírat zkušenosti z toho, co už bylo dáno. Z té bolesti, která už byla prožitá. Vy nemusíte prožívat znova tu samou bolest. Nemusíte. A určitě každý z vás má zkušenost, že třeba potkal moudrého člověka, který byl velice klidný, laskavý, hodný a když vám takový člověk dá radu, tak vy cítíte tu hloubku, ty moudrosti, která je zatím a vy si můžete načíst, pokud jste v pohodě, pokud jste v klidu, pokud jste ve vyšších vibracích, tak vaše vědomí je otevřenější, dokáže daleko lépe načítat. To znamená, vy si umíte, naše aparatury jsou schopny si přečíst informace, balíky informací i za velmi málo slovy. To znamená, není potřeba procházet sám, přitom jsme si všichni to bolesti už dávno prošli. My si neuvědomujeme, že tady nejsme první život. My si neuvědomujeme, že většina z nás jsou staré duše, které prošly hodně inkarnacemi a zažili neskutečný všelijaký trápení. A ty traumy, které teď máme, jsou jenom ozvěnou těchto trápení. Ty nedůvěry, ty zrady, toho hlubokého zklamání. Je na čase změnit přístup. Když si budu já přát a většina lidí, když si bude přát se učit přes laskavost, bude vědomě vyžadovat a vyhledávat způsoby přes laskavost, tak přestane krmit tu nabídku, ty temnoty, těch drastických, agresivních, brutálních způsobů. Přestane to vyživovat svou energii, svou potřebou, protože ty věci vznikly jenom proto, že máme tu potřebu. My jsme vytvořili tu poptávku a ten prostor nám ji naplnil. Doslova naplnil až do plna.
To znamená, když my přestaneme poptávat tyhle ty věci, tak se přestanou tvořit. Nebudu, i vy, kdybyste něco vyráběli a nebylo o to zájem, tak dokdy to budete vyrábět? Nebudete to vyrábět, protože by o to nebyl zájem. Tahle ta výměna energií tady funguje jenom proto, v téhle formě, v téhle agresivní, brutální formě, protože to je poptávka. I ten obyčejný člověk, který věří, úplně běžný, obyčejný, neviditelný člověk, který si žije svůj život, nikde o něm nikdo neslyšel, jenom jeho nejbližší kruh rodiny, ale vevnitř v hlavě, ve svém srdci, věří, že utrpením získá víc než láskou. Věří na utrpení, tak on sám přispívá velkým dílem tím, že vyžaduje tuhletu poptávku, vysílá tuhletu poptávku. Takže nikdo není, řekněme, bez viny, nikdo není ten nevinný malý člověk, který vůbec nemůže za to, co se mu děje. Každý jeden, jako každá kapka, jednu kapku z oceánu, když vemete, tak vyschne za pár sekund. Ale když pospojujete miliony takových kapek, tak to bude oceán. A když se zvedne taková vlna, tak smete celé pobřeží. To znamená, každý jeden sám je zodpovědný za to, co se děje venku. Protože to, co se děje v jeho realitě, je přímým odrazem jeho poptávky. Musíme si tohleto uvědomit. Přebrat za sebe zodpovědnost. Přebrat zodpovědnost za své myšlení, za své cítění, za svůj stav vnitřní. Protože když já v sobě skrývám bolest, kterou nechci, odmítám ji léčit, nebo si myslím, že to není důležité, nebo ji popírám, tak já tu vnitřní bolest někde vysílám v přeneseném způsobu, přenesu to do svých vnitřních pocitů, myšlenek a vnitřního nastavení, do té nedůvěry v lásku, v nějaké vyšší hodnoty, v pravdu. Já ten vzorec v sobě vyživuju tím, že tyhle věci neřeším. Tím, že neřeším to, co se ve mně děje, tím, že od toho utíkám. Já nikam neuteču. My to nechápeme, my nikam neutečeme. My ze sebe nikam neutečeme. My jsme ty databanky těch energií. A když mě trápí, co vidím venku, tak se potřebuju podívat do sebe, kde ve mně hníje takováhle věc, že se mi to zvenku ukazuje. Ať se zamyslí lidé, kteří žijí v poválečných zónách, co v sobě mají. Co v sobě mají, že se zrovna na to, protože to není náhoda v těch lokalitách, kde se něco takového děje, to není náhoda. My nechápeme, jak moc je tady, jak moc pravdivý je zákon rezonance. Nic se neděje náhodou. Absolutně nic se neděje náhodou. Žádné trápení se neděje náhodou. Žádná věc není náhoda. Ani to místo není náhoda. S kým se setkáte, co se vám mezi sebou děje, to není náhoda. To znamená, my se potřebujeme nutně podívat do sebe a uvědomit si, že v sobě neseme bolest, které jsme věřili, že je užitečná, ale už je potřeba i přestat věřit, že je užitečná. Je potřeba si uvědomit, že tu bolest jednou je potřeba vyléčit. Protože ten hnis se valí ven z těch ran. Možná se to někomu nelíbí, když to takhle říkám, ale energeticky to tak je. Lidi, co vidí energie, co cítí energie, to vidí a cítí. A to, že někdo řekne, to je blbost, ta je pomatená, ten je pomatený. Může zavírat oči kolik chce, ale on sám je takovou databankou, která tohleto vyzařuje. To znamená, já nerada říkám věci, když nevidím z toho cestu ven, protože nemám ráda beznaději. Jako rozesévat beznaději a strašit lidi je prostě zrůdnost. Takže já to říkám proto, aby jsme pochopili, co se v nás děje a aby jsme se nebali to řešit, protože ty řešení tady jsou. Vždycky jsou řešení. Vesmír a pole vědomí, ke kterému má každý přístup, když bude chtít, má veškerá řešení, které ten člověk potřebuje. A ten člověk se může na to naladit, pokud si přestane omílat bolest, přestane si omílat beznaději a nedůvěru a začne věřit, začne hledat to řešení. Promění ten zoufalý stav beznaděje na tvůrčí energii a začne hledat řešení. Já jsem taky takto hledala, takže to říkám ze své zkušenosti.
A svůj příběh už jsem zkrátka v krátkosti popsala v jiných videích, takže můžete se na to podívat, ale co jsem já objevila, je to, že tady reálně funguje temná energie, temná síla, která schválně modeluje tohleto překrásné božské stvoření. A teď já vám řeknu, já nejsem náboženský fanatik. Já jsem člověk, který je, tak klidně řeknu, univerzální. Já mám ráda, když si můžu to, co mu věřím, potvrdit ve vědecké sféře, když si to můžu z různých stran ověřit. Jo? Takže já mám ráda hledat v podstatě důkazy, potvrzení ze všech stran a pokud se mi to ze všech stran potvrdí, tak se mi to zdá maximálně funkční a pravdivý. Takže já používám tyhle ty slova, které jsme jim přiřadili nálepku, že jsou náboženský, nejsou náboženský, protože i věda, i poznání o božské stvořitelské síle a naše duchovní základy, to všechno je vlastně jedno. To je jedna filozofie. To je jedna pravda. To, že to bylo záměrně rozštěpeno, rozsekáno na kusy, vytvořený z toho x oddělení oborů, to taky byl záměr tyhle temné energie. Roztřištit pravdu na mnoho kousků, jenom aby se nedala poskládat. Ale každý člověk, který začne své vědomí otevírat a začne hledat, tak zjistí, že ho to vede k zjednocení těchto všech věcí, k spojení. Všechno je to vlastně, vychází z jednoho bodu a do jednoho bodu se to navrací. Vychází to ze zdrojové síly, ze zdrojových zákonů a k zdrojovým zákonům se to vrací. A když se tam někde uhne po cestě a zamotáme se do nějaký rozštěpený filozofie, do nějakých těch střípků, tak se jenom motáme. Stejně nás to jednou dovede zase k tomu, že si uvědomíme, aha, tohle je to střípek. A tady je další střípek. A tady je další střípek. A pokud nám funguje naše neskutečně sofistikovaná aparatura mozgu, tak logicky už ty kódy, to spojovat, hledat tom ty souvislosti, začneme používat. Jo? To znamená, jaká je z tohoto nadějná cesta ven. Moje zkušenost a moje práce, kterou já dělám, je čištění těch pole lidského, energetického a různých vrstev od těchto manipulativních temných energií, které záměrně toho člověka od počátku lidstva modelovaly do zoufalství, do stavu nedůvěry v sebe, nedůvěry v kdo jsem, zapomnění, že jsme stvoření zdrojovou silou, zapomenout na to, že máme v sobě kódy božský, které nás dovedou, oni nás převedou přes tu cestu. To je božská navigace. A celá ta historie se takhle vyvíjí. Tato planeta byla xkrát zničená. Xkrát se tady znova opakovalo, znova. Vždycky tady zvítězila nějaká pomatenost. Vždycky se lidi přiklonili k nějaké pomatenosti. Jak to teď udělat jinak, aby jsme to neudělali? A nebo jak udělat maximum, co můžeme mít teď, každý sám za sebe udělat, aby jsme neudělali tu samou chybu? Proč nám byla vymazávána historie? Proč nám byly manipulovány informace? Aby jsme nepochopili, že toto všechno se tady už stalo a nepoučili se z minulosti. Ale my můžeme, protože to všechno je zapsáno v poli vědomí. Někdo tomu říká akašická knihovna. A naše aparatury, naše mozky, mozgová šišinka a všechno tohleto, pokud to funguje v harmonii, jsme správně ukotvení do země a správně ukotvení do vesmíru, do zdroje, tak všechno tohleto, tahleta rádiová stanice se může vytunit, vyladit na to pole informační, odkud my si tyhle věci můžeme skládat. Nemůže nikdo zničit tyhle záznamy, nemůže. Může zničit knihy, může roztřískat desky, kameny, může tady toto zavalit nevím čím. Ale v tom poli vědomí je zapsáno všechno. A daleko přesněji, než to kdy bylo popsáno v knihách, protože i knihy, záznamy, to všechno bylo vždycky s nějakým záměrem. Jo? Když si někdo nechal o sobě psát příběh, tak samozřejmě chtěla, aby ten příběh vypadal dobře pro něj. Ale já, když chci pravdu, když potřebuju pravdu, tak jediný pole, kde já skutečně můžu získat skutečnou pravdu, neskreslenou, je přes mou duši do knihovny vědomí. Jak se tam dostat? Naše manipulovaná, rozházená, roztříštěná energetická aparatura to nezvládne. Ale pokud máme vyčištěné pole a pokud jsme správně dovedeni k tomu, jak si zharmonizovat i čakrový systém, protože čakrový systém to jsou baterie, které napájí celý náš systém, souvisí s hormonálními žlázami, které vyživují, které řídí tělo. To znamená, to nejsou blbosti z východních náuk. Zase tu vidíme, jak to bylo roztříštěné.
Je to věc východní nauky jenom pro ty, co dělají jogu nebo meditují, nebo je to platný pro všechny. To je naše základní pravda. Pravda o tom, jak funguje naše aparatura. To, co my máme, to co obývá naše duše, toto tělo, když my víme, když jsme šli po cestě se dovědět, jak nám tahle ta aparatura funguje správně, co máme dělat, aby nám správně fungovala, tak to je nejlepší, co můžeme udělat, protože to je ten rádiový vysílač, který, když je správně poštelován, tak se napojí správně. Zase manipulace temné energie. Rozházet to všechno, zničit ukotvení do země, zničit naše vnímání ohledně sexuální a životní energie. Sexuální energie rovná se životní energie. Naše vitální síla. Jak to správně používat? Ne, naopak, temná manipulace, jak to zneužívat. Protože naše vitální síla, když je zneužita, tak my nemůžeme dělat to, co potřebujeme dělat. My nemůžeme si užít tuhletu schránku a dělat to nejlepší, aby jsme z toho měli mít co nejlepší výsledek. A zároveň, když já dělám se svým tělem to nejlepší, manifestuju do prostoru svoji moudrost, svoje dovednosti, svoje nadání správným způsobem, ze srdce, z lásky, tak jenom můžu být prospěšná, těší se země, těším se nejenom já, ale všichni, co se mnou přijdou do kontaktu, dělám prospěšné věci, má to ohromný upgrade. Ne, když to je zneužitý, když je to použitý proti mně a veškerá má síla je zneužitá, tak aby z ní vznikla bolest. Můžeme to vidět všude kolem sebe. Tohle to můžeme už vidět kolem sebe. Tyhle ty energie tady skutečně jsou, tyhle ty působení tady jsou. A my jsme se tam sami zavázali. My jsme si to sami kdysi odsouhlasili. Že budeme se učit přes tuhletu sílu. Budeme zkoušet, jaký je to zrušo, učit se tohletou temnou cestou. Jo? Vidíme to i ve svých životech. Kolikrát si vyberete, kolikrát se vám víc líbí něco strašidelného, agresivního, než byste si zvolili ten klid. Protože je to vzrušo. Jo? Adrenalin. To znamená, my jsme, já nechci tady probírat, to může být v jiné nahrávce, různý příběhy, jak se to mohlo stát. Každý máme za sebou mnoho těchto příběhů. Když jsme zmanipulovaní do situace, kde máme jenom určitý pohled na věc, jenom určité vědomí, někdo nám tam něco nabídne, nejdříve nám něco zebere, aby jsme trpěli, pak nám přijde jako záchránce to zase nabídnout záchranu. Všechno uděláme pro to, aby nás zachránil, když nás to bolí, když hladujeme, když přicházíme o to, co máme rádi. Že jo? A těch situací za jednoho života toho máte milion. Jo? To znamená, my všichni jsme pod vplyvem téhleté energie, protože my všichni v sobě tyhle závazky máme. Za naší historie. To, že je nám záměrně zamlženo, to, že jsme měli minulé životy a co jsme v nich prožili, je v tom i dobrá stránka, to, že prostě ty tragédie a ty šílenosti je dobře zamknout, aby jsme mohli začít od znova, ale zároveň v určité chvíli je dobré si začít rozpomínat, protože tam leží právě informace a moudrost, že takhle jsme se rozhodli a to pro nás nebylo dobré. Jenomže to musí přijít s tím vědomím. Protože když do nevědomého pole vnesete jenom děsivé věci, tak to vyvolá strach a ten systém skolabuje, protože více strachu a bolesti už neunese. Proto je důležité to vědomí pročistit a nehrnout se do těchto zážitků bez tohohle čištění. Protože ta aparatura musí být posílena, aby unesla tu bolest minulosti, aby tu bolest uměla už, jak jedna moje dobrá přítelkyně řekla, zkompostovat. To znamená z odpadu to nechat sfermentovat a udělat z toho výživu pro novou cestu. Takže zkompostovat ty všechny bolesti tak, aby z toho pro vás bylo posílení. Alchymizovat to z něčeho jedovatého na něco velmi hodnotného. Z olova na zlato. Jo? Nedávno mi šly velmi silný impulzy zamýšlet se nad alchymistickým procesem a kámenem života, jo? Kámenem mudrců. Jo? Věčným životem. Krásné souvislosti. Zase dobrá téma na nějaký jiný video, ale říkám to jenom proto, že ti, kteří zachytí tu souvislost, tak jim to bude pomáhat, ale ti, kteří to zatím neznají, tak ať se tím nezabývají. Co je důležité je, já vnímám jako terapeut, který už pracuje s touto svou novou metodou, která mně přišla do mého vědomí, po x letech hledání a nějakých krocích, abych to mohla ukotvit,
tak je vlastně tohleto čištění toho energetického pole. Já tomu říkám kvantová energetická harmonizace, protože zatím mi nepřišel žádný přesnější název, co to je. To je rozsáhlé čištění vašich vrstev do hloubky, až do počátku vaší lidské existence, protože vy jste taky byli kámen, byli jste rostlina, byli jste molekule vody, byli jste cokoliv. Ale od kdy vstoupíme do lidských inkarnací, dostaneme se do kontaktu s touto schránkou, kde je to ego a kde tahle schránka je tak dobře manipulovatelná, do tohoto projektu, tak od té doby máme určitý typy závazků, těch temných, různých přísah, různých kladeb proti sobě, proti Bohu komu, které nás ale zavazují nás a drží nás jako olověné koule přikované ke skále. A my nemůžeme jít. My se pořád motáme v tom samém okruhu na délku toho řetězu. Sice to zkoušíme z mnoha stran, ale pořád dopadneme stejně. Takže my musíme ty řetězy useknout, aby jsme se dostali dál za tuhletu hru, za tuhletu iluzi, aby jsme vystoupili z toho. Proto já, když pracuji s klienty, tak základní věc, která je nutné udělat, je vyčistit celé energetické pole od této temné manipulace, od těch závazků temných, od těch různých vazeb, různých zkreslení a manipulací. Ve veškerých vrstvách, které jenom člověk má. To už je moje práce, kde já si tam potom ty vrstvy projdu a prostě všechno to rozvážu, vyčistím a nastavím toho člověka nazpatek na zdrojovou energii. Protože to je naše původní síla, to je naše správná výživa, to je palivo pro náš jemný, velmi jemný, sofistikovaný systém. Žádná jiná energie nám nemůže prospívat. A však to vidíme. Koukněte se, jak jsou lidi nemocní, jak jsou zmatení, protože není vyživovaní správnou energií. Oni to cítí sami v sobě, každý jeden to cítí. Já chci být dobrý, ale bum, první situace chaotická a vylezu z toho jako člověk, který vybouch, člověk, který řekl, co nechtěl, člověk, který udělal, vůbec nevěděl co, pak toho lituje a zase bolest. To je ten řetěz, který vás drží zamknutý ke skále, přivázaný v tom vězení a nepustí vás to dál. Je potřeba to všechno propustit. Nenadarmo pořád tihleti lidi, co už umí tyhlety věci lépe uchopit a lépe říct, opakují pořád dokola, zbavte se starých zátěží. Propustěte to. Jenomže to se řekne, propustěte to. Jo? Já jsem pochopila, že to nejde jenom tak propustit, protože na to člověk nemá sílu. Vězeň nemá sílu, který byl celá generace přikovan ke skále, nemá vizi. Potřebuje pomoc. Potřebuje ho, aby ho někdo vynes z toho kutlochu, aby ho ošetřil a aby ho nastartoval. A tohleto čištění je takový start. Vyčištění, vydezinfikování těch starých rán, aktivace léčení, nastavení do těch správných vibrací, prostě nakopnutí toho motoru. A pak ještě v podstatě co já vidím jako nezbytnost, jsou konzultace potom, aby ten člověk byl chvilinku doprovázen, když se mu to probírá, ten jeho systém a ty jeho hlasy, toho vědomí, ta jeho pravda k němu začíná přicházet, aby uměli uchopit. To máte jako když se malé dítě ztratí na opuštěném ostrově. Jeho rodiče věděli, jak se dělá oheň, jeho rodiče věděli vařit, jeho rodiče věděli si udělat oděv, dům, všechno. Ale malé dítě, který není naučený, se ztratí a nemá tuhletu energii, která by ho vedla a ukázala mu to, tak se strašně dlouho motá, než na to přijde sám. A ztráta času, teď není čas. Opravdu teď není čas, protože tahle ta planeta je teď ve velmi zlomovém bodu, kdy už sama planeta se začíná bouřit způsobem, že jsou tady tornáda tam, kde v životě nebyly, sopky bouchají, které tisíce let, desítky miliony let spaly. Prostě není čas. Tohle je vážná výzva. Opravdu vážná. A kdo má uši, ať slyší. Jo, i to nám bylo řečeno už xkrát. Je potřeba propustit ty staré zátěže, když nevíte jak, když vám to nejde, nepřískejte hlavou do zdí. Máte možnost jít někomu, kdo to umí. Čištěním, všichni mý klienti, kteří prošli tímhletím čištěním, spousty věcí nerozuměli, když jsem jim to říkala předtím, ale jakmile prošli čištěním, začali říkat, aha, už chápu. Aha, tohle to jste tím myslela. Jo? To jsou důkazy. To jsou desítky lidí, kteří tím prošli a každý má tyhle ty důkazy. Okamžitá energetická úleva. Okamžitá. To znamená, opravdu se tam hloubce něco starého zrušilo, urvalo, ty řetězy se protrhly a ten člověk může jít dál. Spoustě lidem se probudili duchovní dary. Sami od sebe. Aniž by jim říkala, ty budeš dělat tohle typu. Já to nedělám, vyhýbám se tomu. Protože já potřebuji, aby ten člověk si
v tím svým polem prošel tak, jak to zvládá. Stejně jak malé dítě. Malé dítě nemůžete v 3 letech zahlcovat tím, jak se dělají děti. Protože ho zabijete. Tu informaci neunese ani tu energii. On potřebuje k tomu dospět sám, ale až začne klást otázky, tak vaším úkolem je jedině naslouchat, v jakém on je, a znát ho, protože vy potřebujete vědět, v jakém on je v jaké vědomostní rovině je a podat mu tyto informace na jemu srozumitelným jazykem. A to je můj úkol. Já si načtu toho člověka a dostávám inspirace z hora. V podstatě jsou to takové channelingy. Všichni klienti to říkají. Navíc jim to nahrávám, to znamená, že ty nahrávky oni dostanou a kopa lidí mi říká, no já jsem si to po měsíci poslech a říkal jsem si, tohle jsem tam vůbec neslyšel. To je ono. To, co se jednou řekne v channelingu, to je svatá pravda a tu pravdu vy budete postupně objevovat. To je dar, který si do nekonečna odbalujete. Podle svého vědomí, podle své síly, podle svých schopností. Tak může skutečně se pravda ukotvit pevně. Vaše vlastní pravda, ne moje. Vaše pravda. Protože každý nese svou pravdu. Nikdo vás nezná tak, jak vy sami sebe. A nikdo vás nemůže vylečit jenom vy sami sebe. Tu jde jenom o aktivaci těch léčivých sil ve vás a vedení k tomu, aby vy jste si to uměli udělat, když na vás něco spadne, když se vám něco odemkne, abyste měli nástroje. Pak samozřejmě v těch terapiích dávám lidem nástroje, kterými můžou léčit své vnitřní dítě, protože vnitřní dítě je základ osobnosti. A všimněte si, tento svět je plný nevylečených vnitřních dětí. Může mít klidně 10, 20, 30, 50 let staré tělo, to je úplně jedno, a i jaký image mají, to je úplně jedno, jestli jsou na vyšší nebo nižší pozici, ale jsou to v podstatě nevylečené děti. Hluboce doráněný, zničený, nevylečený děti, zrazený. Tato společnost se nedá dohromady, pokud se nevylečíte vnitřní dítě. Protože ani vy nebudete schopni posunout se ve vývoji dál, pokud vaše vnitřní dítě nebude vylečený. To je základ terapie. A třeba to dělat tak, aby ten člověk správně pochopil, co po něm chcete a navíc já to ještě kontroluju, protože ten člověk dostane nástroje a já ho pak za týden, za 2 zkontroluji, jak mu to jde a mluvíme o tom a když vidím, že potřebuje něco dovysvětlit, tak mu to dám. Je to nevyhnutnost. Tyhle ty věci se nedají řešit tak, že někdo udělá čáry máry a pak jdete svou cestou. Nedají. Prostě nedají. Nedají. Lidi jsou hodně doránění a ani když si zlomíte ruku, tak nemůžete hned utíkat na ty noze. Na tu nohu. Když si zlomíte nohu, nemůžete hned utíkat. Musíte si nechat nejdříve zrůst, pak musíte projít rehabilitaci a pak se pomaly chovat opatrně, abyste mohli chodit. Tyhle ty věci nám příroda poskytuje. Ta zákony fyzického světa, fyzické zákony hmoty jsou velice moudrý, velice stabilní a velice nás můžou naučit, pokud jsme ochotní je sledovat. A všímat si je a naslouchat jim. Jo? Takže to je ta naděje, kterou já mám a kterou já vidím, že skutečně tyhle ty velice těžké věci jdou velice rychle rozklíčovat, pokud se vyčistí vědomí, pokud se propojíte se svým vědomím a naučíte se stahovat ty informace, naučíte se jim rozumět. Velice rychle můžete se změnit. Velice rychle vám to jde. Já to vidím, já mám ty zkušenosti. To znamená, tohle je ta naděje, kterou já v téhle vážné situaci pro vás mám. Samozřejmě věřím tomu, že je spousta lidí, kteří přinášejí své dary a pokud je správně uchopí a správně předávají dál, tak by měli mít výsledky. Takže věřím tomu, že určitě kopa lidí, kteří mají tak hlubokou smysl pro pravdu a spravedlnost a funkčnost, aby byli zodpovědní natolik, aby svůj dar dokázali správně vyzařit ven, aby to nebylo jenom biznis, a aby to nebylo jenom, ono nakonec se to pozná. To se pozná. To se pozná podle výsledku. Podle ovoce poznáš strom, že? Podle díla poznáš mistra. Takže to všechno my dávno už víme a chci říct, že není čas čekat. Není čas čekat. Protože tady se může semlit cokoliv. Blbá bouře s nějakým krupobetím, zemětřesení, cokoliv se může semlit teď v téhle době. Nějaká situace ekonomická, politická, leco se může semlit. Není čas čekat a tvářit se, že to nevidíme, protože i kdyby hned zítra člověk měl umřít, tak tím, že si to pole nechá vyčistit a rozváže si ty temné závazky, tak vyskočí z karmy.
Odpoutá se od těch řetězů, co ho stáhnou naspátek do ty karmy. Má to smysl i hodinu před smrtí takového čištění. Jo? Má to smysl, což je strašně důležitý v dětství. Děti vyčistit, aby už na té své cestě nešli přes ty průsery. Aby si mohli to své vědomí. Rodiče, vyčistit rodiče, kteří mají děti nebo čekají děti, nebo než počnou. Protože než začne nová bytost se s nima formovat, tak ta bytost už nepotřebuje přečíst jejich staré vzorce a zapadnout do stejného problému než oni, protože to dítě to načte. Dítě vás načte energeticky. Dítě si přečte veškeré balíky vašich energií. Můžete hrát na cokoliv, můžete mít filozofie přečtený jakýkoliv. Dítě si přečte vaše energetické nastavení. To znamená, že vy se můžete snažit jakkoliv, ale pokud nemáte systém očištěn a aktivováno v spojení s vědomím, vy ani nerozumíte tomu dítěti. Vy jenom do něj se snažíte implantovat své staré vzorce, které jste se naučili, aniž byste to dělali vědomě, protože instinktivně děti, to je takový intenzivní čas, že tam nemáte čas sedět a meditovat a filozofovat, to prostě jedete jak instinktivně. To znamená, instinktivně vytahujete to, co máte naučené. Když to chcete změnit, potřebujete se vyčistit. Abyste z toho starého programu, kterým jste byli zavředli, celé vaše generace, i vaše rodiče, i vy, i vaše minulost, vaše vlastní inkarnace v tom byly zavředli. Potřebujete se z toho vymanit a potřebujete vidět nový cesty. Potřebujete zahlednout novou možnost, potřebujete nacítit si nové vyšší vědomí. A navíc tímhletím čištěním, já když to měřím, tak zjišťuju, že tím lidem skutečně se z toho 3D vědomí okamžitě skočí do 5D vědomí. Okamžitě. Protože oni se odpoutají od těch z toho starého vězení vylezou ven. To je nová dimenze. Lidi pořád přemýšlejí, jak pětidimenzionální myšlení. To jsou všechno keci. Jo? Ano. Myslet ve vyšších vibracích, to je vyšší vibrační rovina, třeba klidně 5D, nebo i vyšší jsou lidi, co mají vyšší vědomí, vyšší vědomostní jakoby roviny vědomí, vyšší vibrační roviny. Tímhletím čistěním okamžitě skočíte do vyšší roviny vědomí. A pak si to rozbalujete sami. To je věčný dárek. Věčný. To není terapie, že se čáry Marie něco udělá jednou a pak si proto musíte chodit opakovaně. Já vám něco odemknu vám váš božský potenciál a vy už si ho můžete rozbalovat podle vaší vůle. Když se rozhodnete jít rychle, se probouzet, tak můžete. Když se rozhodnete spát nebo pomaly se probouzet, je to jenom vaše zodpovědnost, jenom vaše volba. Vy jste svobodný lidský bytosti, máte svobodnou vůli. To znamená, tohle je klíčová informace, kterou vám chci předat. Já vím, že jsem to už opakovala mnohokrát v těch videích, ale to je opravdu velice zásadní důležitá informace. Je možnost vyčistit vaše energetické pole, abyste mohli jít dál, abyste si zahledli větší pravdu ve vašem životě. Protože bez vidění nových možností nebudete ochotní jít dál, budete se držet toho starého, protože to už znáte. Radši budu se držet toho starého, co znám, než jít novou cestou, kde se bojím, protože už jsem zvyklý, že všechno bude zrada. Ne, nebude. Tady ne. Byla by, kdybyste byli zamotáni do těch starých kledeb a závazků, protože zase je to ta řetěz, kde sice se pohnete o kusek dál, ale pořád jenom na délku toho řetězu. Ten řetěz je potřeba přetnout, abyste šli dál. Je to vaše cesta, vy jste si sem proto přišli. A je dost možný, že jsme byli domluveni jako duše, že se setkáme a že tohleto čištění vám udělám. Protože takhle se to dělá. Takhle to skutečně před vstupem do inkarnace lidské je. Duše se spolu domluví, že se budou aktivovat vzájemně. Když budu umírat, potřebuju na ty své cestě svačinky nebo bytosti, které mě proběrou, nakopnou, nasměřujou. Takhle jsme byli domluveni se spoustou duší. Tak prosím, proberte se. Rozpomeňte si. Když ve vás tohleto rezonuje, když máte husí kůži, nebo když vás nějaký teplo vevnitř se vám probudí, nějaká emoce, nějaký pocit, že aha, možná to je právě ten hlas ty vzpomínky. Zareagujte pro Boha na to. To je stejný, jako když hladovíte a někdo vám dá jídlo, postaví ho před vás a vy řeknete, já si ho nevemu, protože já jsem zvyklý hladovat.
Sice umírám, sice už jsem kosta kůže, ale protože už tohle to je můj zvyk, tak já radši chcípnu hlady, než by se najet. Je to vaše volba, ano, je to vaše volba. Ale je to taky možná ztráta času. Protože jako najezený, plný energie, napojen na ten správný zdroj, s vyčištěným vědomím, byste byl daleko šťastnější. Když věříte, že nemůžete být šťastní, tak se toho ani nedotknete, toho jídla. Ty možnosti se nedotknete. Protože váš starý zmanipulovaný systém, který vás se snaží generace přesvědčit, že je velice potřebný trpět, tak vy se toho přirozeně, vaše systémy přesvědčení se tomu budou bránit. Ale proto je tam důležité to vědomí. Aby vám tam vneslo nový pohled a řeklo, není čas se rozhodnout teď poprvé po x generacích znova jinak? Možná je to právě ta správná cesta. Já jsem milionkrát musela takhle opustit to staré a vydat se novou cestou a vydat se jí, i když jsem neviděla vůbec, možná jeden krok dopředu jsem viděla, dále ne. Můj život byl tak nastaven, že to bylo tak náročný a tak bolavý, že mě v podstatě ta nemožnost těch situací vystrčila na tuhletu cestu. A já taky jsem si říkala, že to je hrozný utrpení a proč tady jsem a tak. A pak, když jsem si dovolila připustit, že v tom všem je smysl, že v tom všem je účel, že tam má to někam vede, kam mě to vede. A začala jsem věřit, že tady skutečně musí být nějaký hlubší smysl těch šíleností, co jsem já prožila. Když jsem si dovolila tu cestu otevřít, ty vrátka otevřít a vykročit z nich, a možná ty vráta jsou otevřený, ale my se bojíme vykročit. Protože co to bude, něco nový, určitě sama zrada. Ne, možná právě ne. Možná právě tam je ta naděje. A až jsem já vykročila do úplně neznámého pole, tak jsem byla v šoku, co všechno se dalo dohromady. Všechny události mého života začaly dávat smysl. Všechny ty nejhorší, nejpodivnější situace v mém životě začaly dávat ohromný smysl. A když moje vědomí, moje duše viděla, že už začínám konečně reagovat, tak mi poslala tyhle ty informace, ale já jsem pochopila taky, že já jsem opravdu musela projít těma věcma, protože já jsem potřebovala prožít, abych mohla rozumět tomu, co lidi prožívají. Takže mně je úplně jedno, s čím ten klient přijde. To může být klidně hocijaká katastrofa, s čím ten klient přijde. Samozřejmě ten klient se bojí. Řekne si, Ježíš, já mám takový příběh, to ani neumím říct, nebo to určitě je nejhorší na světě. To znamená, prostě to nemůžu ani říct. To není pravda, můžete. Věřte mi, můžete. Už jenom tím, že to řeknete, se vám uleví. A budete slyšet, co říkáte, budete vidět, že ten příběh je úplně jiný. Protože když to hníje ve vás někde skryto, pohřbeno, tak to tam dělá velkou kalamitu. Ale jakmile to vyslovíte a uslyší to váš systém, tak vy sami si uvědomíte, že to jednak se vám uleví a jednak se vám zvědomí, že možná jste se víc bál, než bylo potřeba. A začnete cítit naději. Takže já se vůbec nebojím, vůbec nemám obavu z toho, že by přišel někdo, s kým by si nevěděla poradit. Naopak. Jsem měla neskutečné případy za tu dobu, co to dělám. A v životě taky jsem byla člověk, kterého si instinktivně vyhledávali lidi a svěřovali se mu. To znamená, já jsem to už za svůj život viděla, že tam tyhle ty tendence jsou. Akorát jsem tomu nevěřila, protože jsem byla vychována tak, aby si myslela, že jsem úplně pomylená. Ze strachu mých rodičů. Moje rodiče se báli, protože jsem už jako dítě projevovala nějaké schopnosti a prostě rodiče se báli. A pak jsem si to prostě musela připustit, že to nejpodivnější na mě je vlastně ta kvalita, které já potřebuji otevřít dveře. Já jsem se taky bála. Taky jsem se bála tomu otevřít dveře. Jsem si říkala, tihleti se chovali divně, když jsem se tak projevovala, tamhleti to bude muset být nějaká strašná věc. Ne. Naopak. Všechno dalo smysl. Všechno. Když se dotknete pravdy, tak se všechno dá do pořádku. Všechno. A to nejděsivější, co vás nejvíc děsilo, se nakonec tomu zasmějete, protože si uvědomíte, jaká to byla šílená iluze hra. Vystupte z toho ven, rozhodněte se z toho vystoupit. Nic jiného vám nezbyde. Klidně vám to řeknu. Nic jiného vám nezbyde. Můžete se tomu bránit zuby nechty, ale jenom utíkáte od pomoci. Jenom utíkáte od pomoci, zbytečně trpíte, zbytečně se vám zhoršuje situace a zbytečně trpí vaši blízký. Protože lidem to není jedno, že trpíte.
Lidem to není jedno, že se s vámi nemůžou v klidu povyprávět, že nemáte mezi sebou hezké energie. A nemůžete mít. Pokud máte v sobě tenhle ten bobtnající papiňák, nemůžete mít s lidmi dobrý vztahy. Žádné afirmace vám nepomůžou. Žádné afirmace a opakování do zrcadla miluju se. Ano, je to první krok. Ale tohle jednou dojdete k tomu, že vám to nefunguje, protože ta pravda vaše je jiná. Ve skutečnosti máte kopu bolesti v sobě. Ve skutečnosti ve vás opravdu hníje nějaká stará rána nebo x rán. A s tím se dá pracovat. Když jste zažili kopu všelijakých pomocí, které vám nepomohly, tak je to možná proto, že potřebujete najít toho, kdo vám pomůže. Možná potřebujete najít někoho, kdo to bude umět zpracovat. Kdo vás bude umět navést. Jo? Takže výzva a zároveň velká naděje. Výzva, nečekejte na to, až vám bude hůř, opravdu. Nečekejte, rozhodněte se sami v sobě, být laskaví k sobě, přát si ty laskavé řešení. Jo. Rozhodněte se najít svou pravdu. Když se bojíte, požádejte si svoji vyšší sílu. Já tomu říkám nejvyšší světlo, protože tady spousta lidí má problém se slovem Bůh, s náboženstvím, s čím, se vším, každý má se vším problém. Takže světlo je v zásadě nejčistější výraz a nejjasnější a nejméně zatížený. Požádejte si své nejvyšší světlo o nejvyšší pravdivost a laskavost pro sebe, pro své nejvyšší dobro. A zároveň pro nejvyšší dobro celého tohoto projektu Země, protože my jsme součástí jednoho velkého organismu. Když se jednomu malému nebude dařit, nikdo z nich nebude, nikdo z okolí nebude šťastný. Když jeden člověk na jedné straně planety bude ničit zdroje, tak to dopadne na všechny. Jo, stejně jako když si představím, že byste byli všichni v jednom obrovském autobusu a ten se řitil někam. Záleží na tom, co si myslí řidič, v jakém je stavu. Záleží na tom, co si myslí každý, protože když tam někdo vytáhne něco smradlavého, tak všichni budou trpět. Když jeden začne dělat scénu v tom prostoru malým, uzavřetým, všichni budou trpět. Nemůžou zavřít oči, nemůžou se tvářit, že to nevidí. Jo? To znamená, každý nese zodpovědnost sám za sebe a zároveň je součástí jednoho velkého kolektivu, který se vzájemně ovplyvňuje. Jeden malý člověk, který se důkladně probere, může ovlivnit celý svůj kolektiv, celé okolí. A navíc my nevidíme zatím energie. To znamená, my si neuvědomujeme, jak jsme propojeni. Jak vzájemně spolu souvisíme, jak se vzájemně ovlivňujeme. To znamená, i na tom jednom člověku, který se důkladně probere, anebo je aspoň na cestě se probírat, má zájem o svou pravdu. A důkladně si za něj jde, neúnavně, protože o nic jiného tady nejde. Tady nezáleží na tom, kdo co vlastní, nezáleží na tom, kdo... Jo, prostě lidi se tak hrabou zatím, já tak pořád poslouchám. Hojnost, všude jenom hojnost, jo. Dobře zabalený balíček, zase pěkná nabídka, aby vás to stáhlo z cesty. Protože hojnost je součástí vědomí. A když vy nechápete, když nemáte otevřený vědomí, abyste správně chápali svou hojnost, tak vy se hrabete za něčím, co vám vůbec nepatří a nikdy toho nedosáhnete. Ztratíte čas. To znamená, není první hrabat se za hojnosti. První je otevřít si vědomí, vyčistit si pole, otevřít si vědomí a pochopit svou pravdu a žít svou pravdu. Dovolit ty duši, která si toto tělo sem poslala a sestrojila, aby se z něho mohla konat. To je moje priorita. A pro moje klienty, pro všechny, který na tuhletu věc reagují. Je milion těchto nabídek temných, všelijakých zlatých balíčků s mašečkama, co vám umějí velice dobře nabídnout zrovna to, po čem toužíte. Jo. Ale toužíte vy skutečně po tom, co je pro vás nejlepší? Co je pro vás nejpravdivější? Co je pro vás nejlaskavější? Skutečně ta hromada peněz je pro vás to nejlepší? Kladete si vůbec otázky, co je pro vás to největší pravdivost? Uvědomujete si, že když si budete veškerou svou sílu investovat do přání něčeho nepotřebného, tak vy to získáte, protože jste tvůrce, manifestujete. Ale jak se ztratíte po cestě? Jednou se budete konfrontovat s tím, kde jste se po té cestě ztratili. Není to krátkozraký hrabat se za takovýmhle povrchníma věcma, místo toho jít si za svou pravdu, protože pokud jste na svém správném místě,
tak do toho místa vám proudí požehnání všech forem, všech forem. Hojnost není jen o penězích. Hojnost je o zdraví, o lásce, naplněnosti, o přijetí sebe sama a žití sám sebe v míru. To jsou nové roviny, které jsou tady, není prozkoumané. Málo lidí tohle to zvládne a ti, co to zvládnou, nejsou vidět. Protože ti už nepotřebují tuhletu veřejnost, tuhletu pochvalu, tuhleto potvrzení od někoho jiného. Jo. Takže srdečně vás zvu. Neváhejte, zavolejte mi, napište mi, zjistěte si, spojte se se mnou telefonicky, nebo přes SMS, přes Messenger, přes Facebook, přes přihlašovací formulář na mých stránkách. Zeptejte se, co potřebujete. Nečekejte, až vám bude hůř. Není to potřeba. Žádné hůř vám nikdy nezlepší vaše duchovní skóre, abyste šli do nebe. Žádné hůř vám nepomůže. Učte se, naslouchejte, vybírejte si informace. Ptejte se po svým největší pravdivosti. Když vy zadáte do téhleté duchovní navigace největší pravdivost, nejvyšší světlo, největší laskavost, pro mě nejvyšší dobro, vás to nutně musí vést k tomu správnému pro vás. Napište si to na papír, opakujte si to denně, když to neumíte říct ze srdce, to nevadí. Opakujte si to aspoň jednou denně, ráno se zbuďte a řekněte si, já chci vidět to nejpravdivější, nejláskavější, pro mě nejvyšší dobro. Zkuste to aspoň 3 dny udělat, uvidíte, jak se vám změní život. Aspoň se přestanete neustále zabývat tím, co nefunguje, protože tím to jenom posilujete. Já už jsem to opakovala v každém videu, to opakuju pořád. Jenom posilujete to zlý. Tím se nezmění. Vy opakovaním starých chyb nikdy nedosáhnete změny. Něčeho nového. Ne, nedosáhnete. Já ráda používám příklady z přírody. Když budete sázet okurky v zimě rovnou do země, tak v životě vám žádná okurka nevyroste a budete hladovět. Někdy potřebujete jít za nějakým zkušeným zahradkářem nebo si přečíst návod a zeptat se, tak co dělám blbě. Jo? Ono je smutný, že vůbec tenhle ten selský rozum už teď je, že se to potřebuje opakovat, jo? Protože ještě docela nedávno, když byli lidi spojeni s přírodou, tak opravdu měli selský rozum funkční. Sice nevěděli hromady nových informací, nevěděli používat techniku, třeba neměli ani auto nikdy, ale uměli používat selský rozum. A my se k němu musíme vrátit. Jo? Už jsme si tady vyzkoušeli všelijaké absurdity, ale nic z toho nefunguje. To znamená, můžu se celý život dělat takového herce, že budu se snažit dokázat, že absurdity fungují. Můžeme se o to snažit. A chce se vám to vůbec? Chce se vám takto žít svůj život? Jenom prodírat se absurditama a dělat toho herce, který se tváří, že je šťastný a přitom doma je celý rozbitý a může vylez ven jenom, když se dobře obleče a dobře namaluje a dobře ohakne a jenom, aby měl nějaký image, ale vevnitř jako prázdná plechovka. Jo. Neodevzdává nic, co by mělo hodnotu, ani sám nedostává nic, co by mělo hodnotu. Chce někdo takovéhle život žít? Kvůli čemu? Kvůli sledovanosti, kvůli čísílkům na TikToku nebo kvůli čemu? Jak může lidská bytost, která má tak obrovský potenciál, toliko možností, se ztratit v takovéhle iluzi? To je důkaz, že je totálně manipulovan temnou energií, která ale to dělá záměrně, protože ten stav zoufalství, beznaděje, strachu, který ten člověk prožívá, tak to je energie, kterou vysílá. A tahle ta nízkovibrační energie, krmivo, je komodita, o které tahle ta temnota jde. Nedosáhne na vysoké vibrace. Ada Ineman, když si krásně řekl, nebo to velmi, vlastně v podstatě to často opakuje, Komensky říkal, tam, kde je světlo, tam temnota sama mizí bez násilí. Znamená, my nepotřebujeme násilí. Žádný násilí nás nikdy neochrání. Nepotřebujeme násilí. My potřebujeme rozsvítit své vnitřní božství, svou božskou esenci, své božské jádro, aby ta temnota, která se v nás skrývá, která v nás dlouhou dobu dělala zle, aby prostě odešla. Ona nemůže dýchat v takovémhle vysokovibrační atmosféře. To je jediná cesta k duševnímu zdraví, to je jediná cesta k sobě. Uvědomit si, že v sobě tyhle ty energie mám
a začít pracovat na tom, aby se rozsvítilo mé božství, mé božské jádro, mé vědomí, aby se rozsvítilo. A tohle to je nejkratší cesta, co já jsem za ty léta zjistila, pročistit ten systém, pomoct tomu člověku, aby se nadech a trošku ho vést chvilku na začátku cesty, aby si pochopil ty své vlastní vnitřní nastavení, ty své vlastní systémy, aby věděl, s čím jak pracovat. A pak už může sám tím lidem velice rychle začínat docházet. Ti lidi se už jdou sami. A když nevím, tak se zeptám, ne? Takže tohleto video jsem nahrála, abyste měli naději. Abyste se nezamkli do pocitu zoufalství, protože takto vás to záměrně manipuluje. Nejste oběti. Vy nejste oběti. Nikdo není žádná oběť. A ten, kdo se hrá na oběť, je manipulátor. Ten nejsilnější manipulační způsob hrát se na chudinku. Jo? Nastartujte svou sílu, rozpomeňte si. Probuďte se. Probuďte se, protože vás čeká daleko krásnější existence, než to, co vás se snaží přesvědčit, že jste ubohá stvoření bez vlastní vůle, bez vlastní síly, bez vlastních názorů, které potřebuje být vedení někam. Jo? Kam vás to vede? Abyste byli ještě zoufalejší, ještě smutnější, ještě více produkovali šťavnatou, strašnou bolavou energii. Strašně se mi líbilo, když si byl film, to jsme viděli s dětskama, Disneyovka, Příšerky SL. Nádherný, koukněte si to. Mimozemšťani strašili děti, protože jejich křik byl pro ně energie. Takže měli celý systém vybudovaný, jak v noci chodili strašit děti, aby vřískali, oni ten vřískot sbírali a to byla energie, kterou oni celý svůj svět vyživovali. A pak jeden se náhodou skontaktoval s jedným děvčátkem, omylem, že to bylo uděláno takovou komickou formou. A zjistil, že když se to děvčátko směje a je šťastný, tak to je daleko vydatnější, silnější energie. Ale celý systém byl proti němu a označili ho teda za vyvrhele. A nakonec teda museli odhalit celou tuhletu agendu a zjistilo se, že vlastně to dělali celé léta špatně a že je daleko lepší ty děti dělat šťastnými, protože když jsou děti šťastný, tak jejich štěstí je tak silná energie, daleko silnější, než když jsou nešťastní. Koukněte si to schválně, Příšerky SRO. Velice moudrý. Takže i ve filmech můžete najít strašně moc moudrosti, pokud se na to umíte koukat a umíte si to filtrovat, ale na to je potřeba mít pročištěný vědomí. Abyste z toho zachytili ty zprávy, které jsou tam pod tím povrchem, anebo abyste zachytili, když je tam něco špatný a nekoukali se na to. Abyste to dokázali přečíst a rozeznat. Takže já se s váma rozloučím, srdečně vás zvu na konzultace, na terapie, ceny mám velice výhodný, koukněte si, schválně si to porovnejte, protože já nepotřebuji rýžovat, já potřebuji, aby lidi dostali tuhletu pomoc, takže ty ceny jsou velice příznivý a přátelský pro kohokoliv. Koukněte se mi na stránky, budou v titulcích, neváhejte, přihlaste se. Jo? Mějte se krásně, loučím se s váma a někdy příště nashledanou a naslyšenou.